Ahoj, děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Čti, prohlížej, spočítej a vyber správnou možnost. Chci číst, ale nemohu. Nevím, co je toto a co je toto. Vy to znáte? Říkáte, že je to kostička. No. Kostička to je, kostka, ale v matematice tomu říkáme krychle. Jak krychli poznáme, když si ji otočíme k sobě nějakou stranou, vždy se na nás dívá čtverec. Tak tohle, tomu budeme říkat krychle. A tady, co to je? Jo, už vás slyším. Kulička, Žádná Kulička. Kulička, ano, ale v matematice tomu budeme říkat koule kouli, když rozříznu v polovině a podívám se dovnitř, tak neuvidím hvězdičku jako u jablíčka na Vánoce, ale uvidím tam krásný kruh. Takže, abychom si zapamatovali, krychle, koule, krychle, koule. Jdeme na to. Čteme. Kolik krychlí najdete? Otázka, musíme se zeptat. Prohlížím obrázek z karnevalu. Jú, ty se maskovali, najdu je. Tak, tady vypadá, že je maskovaná krychle, tady a tady. Jeden, dva, tři. Spočítal jsem a vybírám správnou možnost. Čtu druhou otázku. Kolik koulí najdete? Tak, maskované koule, ukažte se. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá vybírám správnou možnost a mohu odpovídat. Našel jsem tři krychle a našel jsem čtyři koule. Nyní to zkuste sami.